lidi, vítám vás na třetím partu Let's Playe, českého Let's Playe ke hře Minecraft. Třetí part! Takže vidíte sami, co se teďka děje, ten borec, kterého jsme tady udolávali, nakonec zhořel a to je hodně dobře. I když tady je ještě spousty, každopádně svoje věci máme. A teď budu muset vymyslet, jak se odsud dostat. No a to není moc dobré, jako... s těma životama jenom... Počkat, tak já si... Mám napad, já si s ním ty blbosti. Sice nejsou upečené, ale nevadí. A zkusíme zdrhnout nějak. Je, ale... Dělej. Tak. A padáme odsud. A vidíte, že prostě... Tento tady rozsypal těma šipama. Já se omlouvám, že jsem trošičku, možná mluvím přes nos, ale jsem trošičku nachlazený. A místo toho, abych ležel v posteli, pil čaj a potil se, tak samozřejmě borec nahrává Minecraft, že jo. A za to se uznávám, ale jakože fakt dneska dám asi jenom pár partů, protože se půjdu za chvilku lehnout. Moje reakce budou nějaké zpomalenější než obvykle, tak za to se omlouvám, ale víte co. Takže každopádně dostali jsme se z toho hororu, který nás teďka trápil. A máme i víceméně svoje věci zpátky. Tak pozbíráme si ty blbosti, co tady nechal. No. A teďka nevím, kde byl... Tady jsme měli mít ten domek, že? Slavný náš. No, tady vidíte, co z toho zbylo, a já nevím, já prostě asi nemám moc náladu tady to opravovat, takže si to trošičku posunem, ten domek někam, já nevím. Já se nechci moc stavět na písku, to je cipový jinak cip. Já bych to postavil tam, jak jsou ty stromy, protože čím blíž stromům, tím líp. Tam je dobrý placek, tak tam to hodíme. Tady někde, tak. Tam máme tež už ty doly a tak dále, jako šutry a tak dál. To je pohoda. Já bych to dal tady, to je pěkné místečko, co? Takže hodíme si tady ten workbench. Zatím tak jenom. Tak, no. Ty vole, stejně musíme na dřevo, jak se tak dívám. Myslím, že to bude stačit jenom pár, hlavně na to, na lopatu a sekeru. Kumpač máme, takže to je pohoda. A já bych si udělal ještě předtím, než začne noc, zase nějaký ten přibytek už konečně. Hej, postel jsem si mohl udělat znova, ale máme... Ne, nemusíme vlastně. Jo, musíme. No, nevadí. To už se dá, to už je pohoda. Takže vykopeme si jenom tak... Nebo ještě si uděláme ty. Tak. Nejdřív asi tu postel. Kdyby náhodou. Tak. Teďkonc lopatu jednu, meč asi jebu, tentokrát. Co jsem to chtěl? Jo, sekiru. Sekira byla takhle, jo. Zatím dřevěné, potom půjdeme na kámen, až si uděláme ten přibytek a tak. No přibytek, tak já bych udělal nejdřív takovou díru. Že určitě přijde za chvilku noc a už to musí být prostě vyřešené. Už nemůže se stát to, co se stalo teďko v těch dvou partech, to byste mě asi zabili. Takže jednoduše prostě jenom... Nejlepší by bylo, kdybychom tu našli nějaké uhly, což asi pochybuju v takové oblasti.
Fuck. Super. To bychom měli a teďka si to ještě trošičku poupravíme, ať tady na nás nemůžou. Tak. Já vím, že to hraju prostě úplně idiotsky. Jo. Ale to, jak bych to říkal v těch minulých partech. OU! Do prčic. Super. Už jsem se lekl do prdele, že bych skončil se jak minule. Tak. Uděláme si východ, nebo vchod nejdřív. Tak jo, jenom prostě takovou jamu, to jsem chtěl udělat už předtím, dávno. Tak a tady to potom jenom zaděláme, tak nějak. A už by se tady neměli dostat, jo? Teda doufám. Tak, to potom budeme řešit, teďka tedy, víte co, teďka půjdeme na shooter, ať to máme z krku. Tak, jdeme na to. Ten shooter budeme stejně potřebovat. A možná pokud se poštěstí najdeme nějaké uhly a můžeme si udělat ty louče. Ale tady zatím nic nevidím. No to je jedno. Tak. Nevím, co bych měl k tomu teď mluvit. Prostě vidíte, bereme šutraky a já nevím, kolik jich máme, ty vole. Já myslím, že bude stačit jenom pár ze začátku, já potřebuji jenom na sekeru, lopatu, meč a krumpač. Těch si uděláme víc. Tak já ten krumpač dřevěný dodělám, nebo dodělám, no prostě ho vypotřebuju celý. Tak tady mám ještě uhly, ale uhly musíme brát, myslím tím. Uhly musíme vzít. Ne, dobré, já jsem si, že to, na to musíme mít kameny ten. Víte co, krumpač. Ale pohoda, takže nějaké uhly, konečně. To je, myslím, že to je uhly. Ale asi jo. Jo. A je tady aktivovaná namrdaného, počkat. Jo. No prčic, nemáme už ten, no nevadí, tak víme, že tady máme zásobu toho, uhlí. Takže jsem se potom, když tak vrátíme, víme, kde to je, takže pohoda. Hej. Takže, nejdřív si uděláme ty cipoviny, to bylo myslím takhle, jo, uděláme si jich 20, toto si necháme na topece, teďkon jsem chtěl krumpáč, kameny, hej, jo, už jsem se lekl, tak uděláme si dva, zatím stačí dva. Tak, teďka jsem chtěl jeden meč, kdyby náhodou. A sekiru. Tady tu jednu dřevěnu tu jsem vůbec nemusel dělat, no ale nevadí. To je myslím všecko. Lopatu ještě. No tak.
Takže už se stmívá, vidíte, že už to je zase na nic, pomaličku. A já ještě mám chvilku času, takže zatím ještě můžu tady blbnout. A dát aspoň tady tohle hlínu pryč, protože tady budu chtít mít ten barak postavený. Takže až si půjdu lehnout, tak ukončím part. Já doufám, že byl o něco lepší než ty předchozí. O něco poučnější možná, nevím. Nebo možná pro ty, co to v životě nehráli, tak snad jsem jim trošičku pomohl. Ale já myslím, že jsou tady na to úplně jiní psychopati, kteří tohle hrajou každý druhý den nebo každý den a vyznají se v tom líbí než já. Jak už jsem je jmenoval v druhém partu. Takže, když tak se běžte kouknout k ním. Do prčic, kudma jsem tam, jo. Kudma. Nebo ne? Kde je ten vchod? Tady. Ne? Do prdele, to si děláš srandu. Já zase mám tmavou obrazovku komplet, já se tam nedostanu. Kde mám ten vchod? Ne. Ne. Lidi, já se omlouvám. Omlouvám se, ale fakt zas nevidím nic. Já jsem úplný debil. Ukončuju pár tímto a snad přežijeme další noc, takže zatím se mějte. Takže vítejte zpátky. Já jsem si to tady trošku osvětlil. A už vím tedy, že ten vchod je tady, takže abyste si nemysleli, že jsem zase tady lamoval. Tak, teďka si to tady trošičku osvětlíme ještě, ať víme, kde co je. Tak, tady se rozloučím s váma teda nakonec, už by to mělo být v pohodě a nikdo by se k nám neměl dostat, doufám teda. Takže půjdeme se vyspat, já se půjdu vyspat. Oh, tady ještě ty vole jsem nechal děru, to by nebylo moc dobré. Tak, já se půjdu vyspat a doufám ty vole, že ještě nic není. Dobré, to by mělo být pohoda. No a u dalšího partu tedy budeme pokračovat. To je všecko, tak zatím čest.